dělej ten druhej. Ne, dělej druhý. Máš se sírat, víš? Je to prý k ničemu, tady máš, no víš, tu máš spoustu salámu, ty dáš dobrý sír. Že nechutná. Jestli ti chutná, tak to dobrý, ale... Ne, to dobrý, ne, na tady dva dobrý vlastně. Já to zase úplně, já tady dám levou a pravou si dám, já si to nějaké nové guláš. Ne, jak to máš, tady tak. A teď, tohle, navedeš, aby šlo okolo a tohle si vtáhneš dovnitř. Aby šlo okolo a teď tohle si vtáhneš dovnitř. No, ještě, krmíme. Začínám, že to bude brzo. Klikej, ahoj. Ještě jednou, no. Tak, to je ono. Ne, no, ještě nevidím to úplně. Teď, jo, a klikej, a ono. Tak, a ještě, jo. Jo, a klikej, a volno. Tak, a ještě naposledy, jo. Klikej, a volno. Moc pěkný, jo, takže dáme jí sírečky, jo. To spraví, překročíš, krmíš a jednou to zaví, uděláš to, přiděláš. Tak, krmíš a uděláš tu ruku a tak! Super, no, to ještě, jo. Pravý, krmíš, oddělej ruku. Tak, no, vidíte. A ještě umím, aby to bylo ještě víc šla jako dozadu a ještě dopředu ty noze, když ruku dál vlevo, jo? Tak, ještě jednou. Krmíš, odděláš. No, ještě proběh. Jo, to je ono. Aby došla tam dál, to je ono. Ještě jednou.